Nee, Junge, wie ich auf dumm bin. Ah! What the fuck? Zdravíčko, dejte si kafíčko, sem dáte. A já svítám dalšího videa. Dneska to bude něco... OK. Dneska to bude s Outlastu 2 a... Hnedka můžeme pokračovat, akorát... Bych vám nejdřív chtěl říct, že jsem ten díl už jednou natáčel, ale trošku se mi podkazil zvuk mikrofonu, takže se nedivte, že jsme trošku dál. Pokud chcete vidět, co se tam stalo, spojujete třeba k Google nebo k jiným youtuberům, který to natáčeli, protože já to nechci teďka nějak popisovat, protože by to bylo prostě dlouhavý a prostě já bych šel hned hrát. A přišli jste snad jenom o jeden jumpscare. My jsme teda skončili tady. Nebo tady máme poslední save. A tady vlastně když to zmašneme, tak musíme zapnout vlastně energii. Takže my půjdeme sem dolů do té vesnice, kterou si trošku pamatuju. Počkej, jak to bylo? Máme dvě baterky. OK. No, tady je ta paní. Sem nechodí, protože dáme ten tutek. Jo, ale můžeme jít sem. A tady někde bude baterka, nebo něco takového. Ono tam bylo i u nich, jakby nějak vzadu v pokoji baterka, ale tam nechci úplně nic. Jo, tady je baterka. No, a potom tam venku, tam už jsme zabili nějaký lidi a teďka myslím, že F-ko, jo, tady to, čo to bylo? Ne, jo, V-čko, tak jak si ty zvuky tam zkoumám? Šel bych jakože rovnou. Rovnou dá. Fuck. Běž. Běž. Joj. Bože. Fuck. Se mi vyprojeme fraz. Neštvi mě. Já mám pokažený. Věřím je, nemůžeme startovat. Dejte si tačku. Voda motorovku. To by... Startovali jsme genera. A tam už tam mám save. Co to bylo? Ještě mám s rozmazaným dodal. O, cože? Ne, to, já jsem... Ne, já jenom, že jsem ho řekl, že je zpátky. O, papír. John, to je dobrý. Dobré, John, je dobrý. Dobrý, John. Snad. Nevím, kde je John, no, určitě. Je to dobrý, John. Já jsem dělal to, že to nenechám.
What the fuck? Jak mě mohla vidět? Já nejde. A zavře. Běž! Najde mě. Jo. Ale já... Nejde. Řeku, to nejde přední utíst, to nejde prostě. Ještě běž. Ještě jeden běží ten. No zavře. Probej. Nejde mi se před ním dobu odpět. Ale že mi tady nic není. Super. Nejlepší. Oh fuck. To fuck. Tak utíkaj, ne. Běž. Běž. Top. What the fuck? Kolem ní mám proběhnout. Takže já se zkusím vrátit sem. Nevím, co to udělám. Třeba to je, co udělám. Ty pod stůl se schovám. Jo, tam je dobře vidět. Ale nevím, jestli to stihnu uběhat. Už jde. Do faka běž! Tam konečně je. He will lord even unto his death. Bý za mnou. Zkoum. Jo. Hello. Yes.
Avenged team room save. Jo, saving, super. Co je tady? Hello. It's me. Ok. Přiju baterii. Přiju hodně baterii. Hodně baterii. To se mělo stát. Please, Blake. Asi. Asi, Blake, uváme. Asi. To je hustý. To je zase tento. Já jsem tady. No, bahem, pěkně baterii. Je dobrý. Zhodí. This was Jessica's. Hello, Jessica. Jdeme. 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 Zatím něco bylo. Ne. No to může interaktovat. Za příští rok se nás tam stáhnu. Co to je? Ne, za sebou zapřím. Jako díky už. Přeskoč to. Ha!
blasted whale. Or had the bones been burned? Ja, Aniczka. I to wygrał mi we filmu. Pijoniczki, ty. No i wiesz? Co się plasem. Ok, nemůžu nasměrovat, kam se bude plazit, ok. Pane mě. Já bych patách, bičís. Běž. Běž. Okay. Musí vás se utíct, jo. No. Asi bychom měli. Oh, fuj. Nějaký škůlte. Moje díra. Už asi první. Skam! Počkej, ne, my jsme si něco stranu, že měli. Nebo máme. Jako jestli se můžeme někam schovat. Asi samozřejmě ano. Takže musíme se sýkat. A už běž, běž! Dobrý, dobrý. Zase léčko. Seberu si baterku. Otevřem dveře. Tak asi ne. Bože, kurde, já vás odveřeme. Co jsi tu? Ok, to dopadlo se špatně. Až tady někdo. Nic, jako kdyby se to nikdy neotevřelo.
Plače. Běž. Ne, nemůžu. Ne. Dobrý. Běž. Ty vole. To ne. Jste co? Tady ne? A víš, teďka vůbec nevím, jestli jsme tady s nudou v té hře. Kdo jsem zpátky a můžeme pokračovat. A zase odsouvání. Dobrý, že tady asi dlouho odsouvání nebylo, takže nám tady dají o třikrát blízko sebe odsouvání. Aby prostě tady jsme toho hodně krapoužili. Nevím, co to je, ale nechtěl bych tam spadnout. Teď si to přebijem. Na to. A opatrně. Opatrně to přejde. Ještě, že ty šutry jsou kluský. Možná v realitě by byly, ale... Tady ne, takže pojď. Okay. To je zase systém, tady je spoustu batů. Tady je jenom těžší. Takže až se jí bude honit, tak najednou prostě zavření dveře. Tady někdo mě viděl v domě. Ah! What the fuck? Ne. To nejde. Nahoru běh! Já si myslím, že by to pro dnešek mohlo stačit. Doufám, že se vám video líbilo. Doufám, že oceníte. Čekáte, že se vám to šrášilo od vás. No. Takže prostě dejte like, odběr, sdílejte, komentujte. No. S tím čau. Ahoj. Vidíme se zase příště. Ne? To se zkrabilo. F9.